Tuhle krte, tamhle včela. Na palouku je zasmela. Má úcta, Křemílku a Vochomůrko. Co pak je? Pohádky z mechu a kapradí. Už je nejvyšší čas. Váš dnešní večerníček. Chcete si ve škole zahrát na novináře? Na ČT Edu pro vás máme soutěž. Reportéři na startu. Chceme vědět, co všechno dokážete a chceme vědět, co všechno si chcete vyzkoušet. Vytvořte se spolužáky tým a pošlete nám svoji reportáž. A vítězové ti půjdou přímo za námi sem do zpravodajství. Více na čtedu.cz. Ve školce se objevila klavírní židle. No, ale klavír nikde. Nebo je neviditelný. Dokáže Majda zahrát na něco, co vlastně není vidět? Připrav si ouška i fantazii. Kouzelná školka právě začíná. V kouzelném lese je pořádně živo. Pojďte s námi slavit! Ovšem, co se tu přihodí, pan Sova hned vypráví. Změní snad Slávek dějiny v tento čas a zapíše se jako létající plas? Tak dej pozor, ať ti nic neuteče. Už žádná další bláznivá dobrodružství! Co? Zase jste promarnila šanci ve správnou chvíli mlčet. Víkendový animák Zvířátkoviny. V neděli ráno na Déčku. Doleva, doprava, vysuň lapač, vypust kočkouna. Za čím se to prga hnala? Je! Pomoz nám dokončit příběh a soutěž tak o super ceny. Zjisti víc na www.fantaziro.cz.